Představte si tu nejčistší, nejabsolutnější formu svobody. Žádný šéf, žádné složenky, žádný nájem. Žádné plány na zítřek. Vaším jediným kalendářem je jízdní řád nákladních vlaků, vaší jedinou adresou je horizont. Každé ráno se probudíte a můžete se rozhodnout, jestli dnes pojedete na východ nebo na západ. Jste pánem svého vlastního osudu, poutník na nekonečné cestě. Tohle je romantický obraz, který po staletí fascinuje lidi unavené systémem. Obraz tuláka, trampa, hobo, muže nebo ženy, kteří vyměnili pohodlí za dobrodružství a jistotu za svobodu. Je to ten nejradikálnější únik ze systému, jaký si lze představit. V naší sérii o alternativních a levných životních stylech jsme probrali dodávky, lodě i farmy, ale dnes se podíváme na tu nejstarší, nejtvrdší a možná i nejupřímnější formu nomádství. Ale co se za touto romantickou fasádou skrývá doopravdy? Je to skutečně život svobodné duše, nebo spíš brutální boj o přežití plný nebezpečí, špíny a zoufalství? A jaký je vlastně rozdíl mezi americkým hobo, který naskakuje na vlaky, a českým trampem, který zpívá u táboráku? Dnes se vydáme na cestu po ocelových tepnách civilizace a zjistíme, kolik stojí život, který zdánlivě nestojí nic. Zjistíme, co se skrývá v duších lidí, kteří si zvolili koleje za svůj domov. Takže se připoutejte, protože tahle ta jízda bude drsná a rozhodně nebude pro každého. Kapitola 1. Kdo je kdo v prachu u kolejí? Hobo, tramp a vandrák. Než se ponoříme hlouběji, musíme si trošku srovnat ty pojmy, protože i ve světě bez pravidel existuje hierarchie a jasně dané definice, které si komunita sama vytvořila. Tohle nejsou jenom synonyma pro bezdomovce, je to kód, kterému rozumí každý na kolejích. Jako první tu je hobo. To je klíčový a často nepochopený termín. Hobo je totiž cestující dělník. Není to člověk, který se jen tak poflakuje. Cestuje, aby si našel práci, naskočí na nákladní vlak, aby se dostal do jiného státu na sklizeň řepy, na stavbu nebo aby se nechal najmout na jakoukoliv špinavou práci, kterou místní dělat nechtějí. Jeho motto je: cestuji, abych pracoval, pracuji, abych žil a žiji, abych cestoval. Potom tu máme trampa v americkém kontextu. Tramp taky cestuje. Naskakuje na vlaky, stopuje, putuje z místa na místo, ale na rozdíl od hobo nevyhledává práci. Cestuje pro samotné cestování, žije ze dne na den, často z žebroty nebo drobných krádeží. Jeho motto je: cestuji, protože chci, ne protože musím. A potom tu máme bum neboli vandrák. Ten je na samotném dně téhle hierarchie, protože necestuje ani nepracuje. Zůstává na jednom místě, typicky ve městě, a jeho přežití je zcela závislé na žebrotě a charitě. Pro hobos a trampy je vandrák často symbolem úpadku a ztráty svobodného ducha. V tomto videu se zaměříme hlavně na fascinující subkulturu hobos a moderních nomádů, kteří naskakují na vlaky, protože právě oni mají nejpropracovanější kulturu, pravidla a historii. Kapitola 2. Stará garda a nová krev. Od veteránů po gutterpunks. Kultura hobos, jak ji známe, se zrodila po americké občanské válce, ale její zlatá éra přišla s velkou hospodářskou krizí ve 30. letech. Statisíce nezaměstnaných mužů křižovali zemi na nákladních vlacích a hledali jakoukoliv příležitost k obživě. Další velká vlna přišla po druhé světové válce a válce v Koreji. Byli to prostě veteráni, často trpící posttraumatickou stresovou poruchou, kteří se nedokázali vrátit do normální společnosti. A tak našli svobodu a klid v neustálém pohybu a anonymitě kolejí. Tito staříci, anglicky old-timers, měli svůj kodex. Učili mladé zelenáče, jak číst jízdní řády, kde bezpečně naskočit, a sdíleli informace pomocí takzvaného hobokódu, tedy systému symbolů kreslených křídou nebo uhlem na ploty a zdi. Symbol mřížky znamenal tady tě zavřou, symbol kočky naopak bydlí tu hodná paní, která dá najíst, a tak dále. Tento kód už je dnes v podstatě mrtvý, zbyly jenom relikvie v muzeích. A dnes? Dnes je scéna úplně jiná. Potkáte tu sice pár starých vlků, ale většinu komunity tvoří tzv. Traveling kids nebo gutterpunks. To jsou mladí lidé, často z rozvrácených rodin nebo pěstounské péče, kteří utekli z domova. Jejich vzhled definuje punková estetika. Roztrhané oblečení plné záplat, které si sami šijí, tetování na obličeji a často pes po boku. Na rozdíl od staré gardy, která se držela piva a levné whisky, pro mnoho z těchto mladých jsou problémem tvrdé drogy. Fentanylová krize, která pustoší Ameriku, si vybírá krutou daň i tady. Jak říkají samotní hobos, tihle mladí žijí v psích letech. Jejich životní styl je tak drsný, že stárnou a umírají mnohem rychleji. Kapitola 3. Umění přežití, jak si vydělat na život na cestě. I když je základním principem minimalismus,
Nějaké peníze vždycky potřebujete. Na jídlo, tabák, alkohol nebo na opravu vybavení. Existuje několik zavedených způsobů, jak si obstarat hotovost a mají pro ně i vlastní slang. Spanging neboli spare changing, to je klasická žebrota, postávání s kelímkem a žádání o drobné. Pro mnoho hobos je tohleto ale pod jejich úroveň. Flying signs neboli mávání cedulí. O stupeň výš je aktivní žádání s kartonovou cedulí. Často na ní nestojí jenom mám hlad, ale nějaká vtipná nebo provokativní hláška, která má zvýšit šanci na úspěch. Jako příklad mě tady napadá třeba, které náboženství daruje nejvíc peněz a lidé se potom cítí zahambeně a přihazují o to víc podle toho, do jaké skupiny patří. A pak tu máme busking neboli pouliční umění. Hraní na kytaru, banjo, harmoniku nebo žonglování. Pokud něco umíte, je to ten nejdůstojnější způsob, jak si vydělat pár dolarů. Na tenhle styl žití se taky podíváme víc v detailu v dalším díle. Příležitostné práce neboli odd jobs. Tohle je teprve ten pravý hobo styl. Najmout se na denní práci, takzvaný day labor, mytí oken, úklid na stavbě, vymetání okapů nebo malování plotů. Cokoliv, za co dostanete na konci dne hotovost na ruku. A pak tu jsou ještě sezónní práce, toto je zlatý důl pro ty, kteří se nebojí tvrdé dřiny. Každý rok se přesouvají po stejné trase, na podzim je to sklizeň cukrové řepy na severu, pak práce na konopných farmách v Kalifornii nebo Oregonu, takzvaný trimming, a pak třeba přesuň na jih na sklizeň citrusů. Po pár týdnech tvrdé práce si vydělají dost na to, aby mohli zbytek roku jenom cestovat. A pak jsou tu ty bizarní případy. Jeden hobo se zmiňuje, že mu někdo v Kalifornii zaplatil $20 za ostříhané nehty s rukou a nohou. Svět je prostě plný podivínů a na cestě je potkáte všechny. Ekonomika podivna, nehty, fetišisté a zóny soumraku. Zmínil jsem tu příběh hobos, kterému v Kalifornii zaplatili dolary za ostříhané nehty. Možná se teď smějete nebo kroutíte hlavou, ale co když vám řeknu, že tohle není ani zdaleka ten nejdivočejší příběh a že podobné bizarní transakce jsou na cestě téměř denním chlebem. Vítejte v Ekonomice podivna, nepsaném trhu, kde se neobchoduje s běžným zbožím, ale s kuriozitami, příběhy a lidskou fascinací z cizího utrpení či svobody. Život mimo systém vás totiž vystaví lidem a situacím, které jsou jako vystřižené z filmů. Koleje a dálniční odpočívadla fungují jako filtr, který odstraňuje normálnost. Potkáváte lidi bez jejich sociálních masek, v jejich nejčistší, nejdivnější a někdy i nejnebezpečnější podobě. Příběh o nechtech je jenom vstupní branou. Jiní tuláci vyprávějí o tom, jak jim lidé platili za mnohem podivnější věci. Za špinavé roztrhané záplaty z jejich oblečení, které si sběratel chtěl zarámovat jako autentický kus Ameriky, nebo za starou omlácenou usárnu, kterou si chtěl bohatý hipster pověsit na zeď jako dekoraci. No a pak jsou tu služby. Jeden z cestovatelů popisoval, jak si ho najal osamělý ranger uprostřed Nevady, ne na práci, ale na to, aby s ním týden jen tak seděl na verandě, pil whisky a poslouchal jeho nekonečné teorie o UFU a vládních spiknutích. Za každý den mlčení a přikyvování dostal $50, jídlo a střechu nad hlavou. Pro ranchera to byla levnější terapie, pro tuláka týden v bizarním, ale bezpečném luxusu. Ne všechny příběhy jsou ale tak neškodné. Temnější stránka této ekonomiky se dotýká fetišů a nebezpečných služeb. Hobos zmiňují setkání s lidmi, kteří jim nabízeli peníze za to, aby mohli jen sledovat, jak si v divočině staví přístřešek. Daleko horší jsou ale příběhy o trucker lizards, řidičích kamionů, kteří nabízí svezení, ale jejich cena je často sexuální povahy. Jedno video, které jsem viděl, zmiňovalo muže, který se snažil od hobos odkoupit jeho přítelkyni, a to bohužel není ojedinělý incident. Ženy na cestě čelí neustálým návrhům a nebezpečí, které je pro většinu z nás nepředstavitelné. Život na cestě vás prostě naučí rychle číst lidi a jejich záměry, protože špatný odhad vás může stát všechno. Každá zastávka je potenciální vstup do zóny soumraku. Nikdy nevíte, jestli vám zastaví anděl v podobě nigerijského imigranta, který vás bez řečí odveze 700 mil a nic za to nechce, anebo ďábel, který ve vaší svobodě vidí jenom objekt ke koupi. Tyto surreálné a často mrazivé zážitky jsou tou skutečnou, nezapočtenou cenou za život na kolejích. Kapitola 4. Železná dálnice, umění a nebezpečí jízdy na vlacích. Jízda na nákladním vlaku neboli freight hopping, to je srdcem a duší hobo komunity. Není to ale tak jednoduché, jako ve starých filmech, kde hrdina naskočí na jedoucí vlak. Je to věda a neuvěřitelně nebezpečný podnik. Jak se dostat na vlak? Nikdo nenaskakuje na vlak v plné rychlosti. Klíčem je tady crew change. To je místo, kde se po 8hodinové směně střídá posádka strojvůdců. Vlak tu stojí nebo jede krokem. Hobos tato místa znají a skrývají se ve křoví, dokud nepřijde jejich šance. A co výběr vagónu?
Nejoblíbenější jsou vagóny, kterým se říká grainers, tedy na obilí, nebo porchers, které mají malou plošinu, kde se dá sedět. Jinou možností je prázdný boxcar, tedy klasický krytý vagón, ale hrozí, že vás v něm zamknou. Nikdy se nejezdí v cisternách nebo vagónech s nebezpečným nákladem. Potom tu jsou bulls, takzvaná železniční policie. Jízda na vlacích je samozřejmě nelegální. Je to přestupek proti nedovolenému vniknutí na cizí pozemek, tedy trespassing. Každá železniční společnost má vlastní policii, které se odjakživa říká bulls. A ti nejsou zrovna přátelští. Dřív vás mohli bez milosti zmlátit a vyhodit z vlaku uprostřed ničeho. Dneska vás spíš zatknou a můžete skončit na pár týdnů ve vězení, v závislosti na státě a vaší minulosti. A teď to nejzajímavější. Jak ví, kam který vlak jede a kde zastavuje? Existuje tajný, neustále aktualizovaný dokument, něco jako Hobo Bible, který obsahuje detailní jízdní řády, mapy seřazovacích nádraží a typy, kde jsou díry v plotě nebo kde se skrýt před policií. Tento dokument se nesmí za žádných okolností dostat na internet. Předává se z ruky do ruky a existuje přísná přísaha a kodex cti. Kopii smíš udělat jenom pro zkušeného jezdce, kterému věříš, a nesmíš na tom vydělat ani dolar. Je to mechanismus, jak chránit kulturu a hlavně zabránit tomu, aby se k informacím dostaly neskušené děti, které by se na trati mohly zabít. Kapitola 5. Typický český tramp, úplně jiný příběh. A teď pozor, zásadní odbočka. Pokud slyšíte slovo tramp v Česku, zapomeňte na všechno, co jste právě slyšeli. Český tramping je unikátní subkultura s naprosto odlišnými kořeny. Zatímco americký hobo vznikl z ekonomické nutnosti, český tramp vznikl z romantismu. Po první světové válce byli mladí lidé fascinováni příběhy z divokého západu od Jacka Londona nebo Karla Maye. Začali o víkendech unikat z měst do přírody, zakládali osady se jmény jako Stracenka nebo Toronto a budovali si sruby. Jejich prací nebyla sklizeň řepy, ale hraní na kytaru u táboráku. Český tramp je prostě víkendový utečenec. V pondělí jde normálně do práce, ale v pátek zbalí usárnu, oblékne koskovanou košili a vyrazí na vandr do své osady. Jeho cílem není překonat tisíce kilometrů, ale strávit čas s kamarády v přírodě. Je to hnutí postavené na přátelství, lásce k přírodě a folkové hudbě. Nejde tady o přežití, jde tu o rituál. Americký hobo a český tramp jsou tedy dva naprosto odlišné světy. Kapitola 6. Nezapočtená cena. Násilí, zdraví a zákon. Život na kolejích si vybírá krutou daň. Cena za absolutní svobodu je neustálá přítomnost nebezpečí. Máme tady fyzické nebezpečí. Vlaky jsou nemilosrdné stroje. Jedna chyba, jedno uklouznutí při naskakování a přijdete o nohu nebo o život. Příběh o dívce, které kolo vlaku rozsekalo nohu tak, že jí visela jen na kousku kůže, je bohužel až příliš reálný. K tomu připočtěte extrémní počasí, mráz, sníh, vedro nebo déšť. Sociální nebezpečí. Největší hrozbou často nejsou vlaky, ale ostatní lidé. Na nádražích a v opuštěných místech se potkáváte se zoufalými a nebezpečnými jedinci. Takzvaní tweakers, uživatelé pervitinu, jsou nepředvídatelní a agresivní. Útoky, krádeže a znásilnění nejsou výjimkou. Zejména pro ženy je tento život extrémně nebezpečný. Potom tu máme zdravotní dopady. Nedostatek hygieny, špatná strava, neustálý stres a nadměrné užívání alkoholu a drog zanechávají trvalé následky. Tělo stárne nesmírně rychle, nemáte zdravotní pojištění, k lékaři jdete, až když je opravdu zle. A potom je tu ještě psychická zátěž. Mnoho lidí je na cestě, protože utíká před nějakým traumatem. Rozvod, válka, smrt v rodině, zneužívání. Cesta může být formou terapie, ale zároveň je to život plný osamělosti a nejistoty. Každý den potkáváte nové lidi, ale hluboké vztahy se budují těžko. A samozřejmě, pokud byste do takového životního stylu chtěli naskočit, je třeba se nějak dostat do Ameriky. V jiných zemích takový životní styl není úplně běžný, ač samozřejmě je možný. Závěr. Takže je život hobos a trampů života schopnou alternativou? Rozhodně ne v tom smyslu, jako když si koupíte dodávku. Tohle to není lifestyle, který si vyberete, protože je to cool. Je to drsná cesta, na kterou lidi často svede zoufalství, trauma nebo absolutní neschopnost přizpůsobit se pravidlům moderní společnosti. Je to život plný paradoxů, jste absolutně svobodní, ale zároveň jste otrokem jízdních řádů a počasí. Vidíte krásu země, jakou běžný člověk nikdy nespatří, ale zároveň vidíte i tu největší špínu a lidskou bídu. Potkáváte ty nejlepší a nejštědřejší lidi, ale i ty nejhorší a nejnebezpečnější. Cena za tento život se neplatí penězi. Platí se jizvami, ztracenými končetinami, zničeným zdravím a osamělostí. Je to fascinující, surová a brutálně upřímná subkultura, která nám ukazuje, co se stane, když člověk vypadne ze systému a rozhodne se žít podle svých vlastních,
často velmi tvrdých pravidel. Je to připomínka, že svoboda nikdy není zadarmo. Pokud vás zajímá, jak si vybudovat svobodu, která není tak drasticky vykoupená a chcete mít možnost pracovat odkudkoliv, tak víte, co dělat. Podívejte se na další videa a já se na vás těším zase příště. A ještě mi napište do komentářů, co pro vás znamená skutečná svoboda. A dokázali byste si představit, že všechno opustíte a naskočíte na vlak do neznáma? Těším se na vaše myšlenky a huza.